Podíváme se ještě rychle na Counter-Strike videjko, tady na ten trailer. Řeknu pár věcí k tomu, že se mě lidi furt ptají jak blázni. Ale ten trailer je actually sick. A... Actually se divím, že to... Víš, čemu se divím? Že udělali open betu, nebo ne open betu. On to je jakoby... Jenom pro některé lidi, ale otevírají to postupně, že to jako... Dali víc, přísunili takhle lidem. Jsem čekal, že udělají přímo full verzi, jak to většinou Valve dělá, protože Valve nikdy neměl nějaký testovačka, tak co si pamatuju. Na tyhle jakoby obrovský releasy. Jo, další věc. Měl by tu CSGO, true actually, ale... To bylo takový, že lidi to neměl moc rádi, no, ale máš actually pravdu, true. Ale víš, co je halus? Já jsem si dělal kam na stream, jak to hrál Shroud tak. A ty tam máš crosshair, a to nevím, jestli budou nerfovat nebo ne, protože lidi říkají, že to je legit jako legální aimbot, že ty můžeš si zapnout funkci na crossu, kde ti ukazuje přesně, jak to máš tahat, nebo kde to přesně je, a vidíš přesně ten spray, jakoby ten recoil toho, kde ten crosshair přímo přesně, že když utáš podle toho crossu, tak máš 100% recoil, jakoby přesnost, že jo? A já jsem viděl, jak s tím kámo spraduje Shroud, a je to úplně insane. A to musíš ty, no to je jasný, ale je to o dost lehčí kontrolovat ten spray bez toho, aniž bys měl 2000 hodin v CSku, rozumíš? Lidi kámo mají, někteří lidi mají problémy s, a to s SV, či myslím, ne, to je default, to je v tom normálně zaplý. To je normálně defaultně Snakeu, nemusí mít zaplý SV, abys to povolil, ten recoil. Ale je to o tom, že to trošku snížilo skill capem přijde, protože někteří lidi kámo, aby vymástrovali CSGO spray na jako různý zbraně, tak je to třeba jako 5K hodin. Jo? Každému jako, rozumíš, každému jako to trvá někomu to míň, někomu víc, ale trošku mi přijde to snížilo skill cap, což si nemyslím, že je úplně špatně, ale... protože mají to všichni a... Hodně lidí třeba, co začínali s FPSkama, tak pro ně CSko bylo jakoby giga těžký, že kámo, já na něho mířím, ale ty střely mi lítají do vzduchu, já vůbec nechápu, proč vole ho nehituju. Jo. No jako jo, Hanzíku je to velký ulehčení, ale zase rozumíš, je to proto, aby ta hra byla víc přístupná jako novým hráčům. Protože kámo, když si vemeš kohokoliv, došel na CSko a viděl to úplně poprvý a střílel z AKčka a viděl ten cross na něm a jenom kámo, proč to vole, proč nedostává damage, to střílí úplně jako do píče ty zbraně. Jo, přitom rozumíš, chápeš. Takže jako je to cancer, že hodně lidí, co v tom má třeba 10 hodin a učili se to na různých mapách, botech a tak, tak je to jako, nejde to úplně k hovnu, ale je to kinda k hovnu, tak na druhou stranu to zase pomůže hodně novým hráčům se dostat do CSka. Tohle je sick. Tohle je úplně insane. And time between those ticks didn't exist. For the most part, the experience was seamless. But sometimes those milliseconds between click and tick could be the difference between landing or missing your shot. That's why with Counter-Strike 2, we're introducing sub-tick updates. Hey, tohle je crazy. The rate no longer matters for moving and shooting, so the server will know the exact moment you fired your shot, jumped your jump, or peaked your peak. And the server will calculate your precise actions between ticks. Tohle je insane, protože mě přijde, že hodně lidí, jak jsem se dělal na ty streama tak, jak to releasli včera, kolem večera a rána, tak hodně lidí říkalo, že teďka, když tam píkuješ, 128 byl standard přes face, no jasně. Ale tady to je jedno, jestli mají kámo, a kdyby to mělo 500 tik. Ono teďka nefunguje podle tiku, ale podle času a propočet. To právě, to vůbec jakoby neposlouchá to video, krotiček. To není o tom, jaký to má tick rate. Tady jde o to, že to je tickless, ty servery. Tam už to není o tom, že vystřelíš a ten server čeká na ten tick v těch 128 za sekundu, ale že si to jako dokáže nějak dopočítat a je to o dost víc precise, než třeba i 256 tickový servery. Takže to je úplně nějaká brand new technologie, kterou vymysleli ve Valve, že to má být o dost přesnější než jakýkoliv tick rate servery. Protože ty třeba když vystřel na 64 nebo na 128, tak když si vystřel třeba před tím tickem trošku, tak to trvalo tomu serveru dopočítat, než je další tick. Jo? A teďka to tam není. Že ono ten čas, to nějak jako, rozumíš, že ono to čekalo celou dobu, než je další tick, aby se to jako nějak zesynchronizovalo. Takže ten delay
mezi tebou a serverem by měl být minimální teďka. Jako úplně, což je crazy. Protože taková technologie v žádném FPS není so far. Co si pamatuju? Nic nemá takový jako AI zase turbo smooth ve hrách, je to tak no. A myslím, že CSko teďka s tím byl první, co jako přišlo s tím. Protože já vím, že všechny servery byly jakoby based na tom tick rateu. Že to no je to tak no, Snake, je to tak. Takže mě fakt zajímá, a hlavně podle reakce lidí, lidi říkali, že když teďka si píkoval lidi, takže to prostě feelovalo správně. Že nikdo to nedokázal popsat, ale že to feeluje tak, jak by si to představoval, že by to mělo feelovat. Což si myslím, že je úplně insane. Víš, že lidi se to strašně chválí. Apex je na 20 tikům, no. A Battlefield, kámo, servery jeli na 16 tick rateu. Na 16 tick rate serverech Battlefield servery. Imagine, 16 tick rate, kámo. Když pro CSko, když CSko fungovalo na 128 na Faceitu. To je to dobíš, jak to můžu mu rozumět a vysvětlíš to tak, protože jsem to kámo fetoval jak debil, kde si jsem malý. So what you see is what you get. A samozřejmě, že teď tenhle trailer a ta beta, co teďka je, tak není jakoby z toho, podle mě tam není ani 80% věcí, co tam bude, protože oni řekli, nebo Valve dalo oznámení, že ta beta, co teďka je pro ty lidi, takže to je jenom na optimalizaci. Jenom to, aby to správně fungovalo, ta hra na té Source 2, aby tam byly ty mapy, takový ten základ, aby se to celý otestovalo, aby měli prostě dobrý základ. A potom velký ty, a nevím, jestli budou vůbec ty velký peče a ty overhauly už v létě. To nevím, jestli se k tomu vyjadřovali, ale říkali, že to přijde až později. Jako takový ty velký jako design update a tak. A ty smoky jsou crazy. Tady tohle. Mě tam už ty byly ty smoky. To tam myslím, že nebylo, ale ty smoky, počkej, já to ukážu. Counter-Strike 2 smokes, jo? Čum. Tohle. In a Counter-Strike match. Tohle je insane, protože já vím, že hodně lidí, nebo já to první ukážu, potom se k tomu něco řeknu. Information can mean the difference between success or failure. As a result, smoke grenades have become a cornerstone of team tactics. With Counter-Strike 2's new game engine, we've evolved smokes and made them dynamic. Smoke grenades now create volumetric 3D objects that live in the world. Mohlo bych se rota. Now, not only do all players see the same smoke regardless of position, but the smoke can interact with the environment in Hanzíku, právě že naopak. Ty se bojíš, že na low-end PC to nepojede? Tak právě že naopak, kámo, ten Source Engine 2 je o tolik lepší, co se týče optimalizace, že by to mělo být ještě lepší a mělo by se mít ještě více FPS než na starým CSku. Protože to je novější engine, takže to bude víc efektivní, jak to bude zpracovat ty data a podobně. Takže tam bude, budeš mít stejně nebo více FPS za stejnou grafiku a stejné věci. Interesting ways. It reacts to lighting. Ale uvidíš, že FPS nebudeš mít problém. Jestli jsi rozdělal CSGO, tak bys měl rozdělat CS 2. Tohle je insane. Tohle je crazy. The shape of the smoke cloud can be pushed and carved by bullets. And grenades. To je pravda, Jirko, to je pravda. Smoke grenades provide even more tactical opportunities. They're just going to look and kamo ta hudba je nahypovaný. Insane. Play better. No a víš, co si kámo, poslouchej. Víš, co je bomba, kámo? Protože já vím, že hodně lidí, kámo, je hodně lidí, se dělají na Twitter a je strašně moc lidí, co to úplně nenávidí, že nový smoky, kámo, to je tragédie, a tam se budou dát hečka, kámo, smoky nebudou fungovat. Ale kámo, já jsem tak rád, že v CSku zněly smoky, protože třeba, když přijel Valorant a udělali nový typ smoku, co v žádný hře nebyl, že to byla jenom jako taková opona a vevnitř to bylo až na Brim Smoke tak a Viper Smoke, tak veškeré smoky jsou takový, že vevnitř to máš jako průhledný a venku to máš, že jo, jenom zvenku, to nevidíš. A když jdeš dovnitř, tak jako vidíš to, co je vevnitř, což je jakoby velká změna a změnilo to metu hodně, jak se hrajou smouky. A kamo, CSko mělo ty samý smouky třeba 30 let od 1.6, ty smouky se nezměnily a ta meta byla furt stejná, takže já si myslím, že jakákoliv větší změna v CSku po 30 letech dá novej závan mety a že se to bude hrát trošku jinak ta hra, což si myslím, že je super, protože už hodně lidí kamo bylo otravené, že kamo, hrát furt stejně, jako sice jako ty hry jsou jiný, ale furt hraješ kamo 1.6 Source, jo. CSGO až na některé mechaniky, tak se to furt hrálo stejně. A teďka po 25 letech udělali něco, co změní metu, jak se to bude hrát.
aspoň trošku. Ne trošku, ale hodně, protože teda neodsypeš, ale já si myslím, že to je správně za mě. Protože nechci hrát kamo 20 let furt jakoby tu samou věc úplně stejně, že jo. To se bavit každýho, takže já si myslím, že tady tohle je big. A potom je to dobrý pro CSko. I když to lidi budou nenávidět za začátku, tak se stejně to potom zvyknou a budou rádi za to změnu, si myslím. Ale to je insane, no. Jako so far jsem viděl, tak tam jsou fakt krásné změny, ale to velký, co přijde, si myslím, že jako vůbec netušíme. Víš, že jako takový ty, že změní třeba matchmaking, že to bude dát větší smysl, jako hrát matchmaking, solo queues a tak v CSku, že v CSku kam matchmakingu to zajímá. Řekni mu, že jsi globál a on ti řekne, že no, tak to jsi frajer, vole. Ale jaký máš rank na facitu? Rozumíš? Ne, nemám to ještě. Ne, nemám. Takže si oni třeba upraví nějak matchmaking, jo, elo systém, jestli udělají kamo reporty, možná budou fungovat v CSku, když tam můžeš mít dementy, ožralí rusáky a podobně, tak možná, to rozumíš, lidi třeba, fejsy třeba kamo umře a ESA, je dost možný s tím novým CSkem, jo, možná nový anti-cheat a tak, jako CSko bylo už giga plesnivý. Takže já si myslím, že když fixnou kamo třeba matchmaking, když fixnou anti-cheat a tady tyhle věci, tak to bude crazy. Ale víš, super, nový molotovy, prý ti ukazují přesnou lineu, kde to je ten molotov. Protože když jsi ve starém CSku, jsi třeba stál vedle molotovu a byl tam 3 cm vedle toho, kde nic nehořelo a ti tam pálilo nohy, jak kdybys byl někde jako, rozumíš. A tady máš krásně ten molotov, sice to bude mít takový random patterny, se prý říká, ale bude to visible, kde můžeš a kde nemůžeš stát, což si myslím, že nice. A jako těším se na to celkem, no, sice jako nejsem úplně nějaký hr, ale těším se na to. A myslím si, že to bude insane. Reálně. To nebudí extrémně moc lidí, nevám si říct, že to je hned velmi... Já to si piš, kamaráde. Jako Valorant bude mít jako problém, podle mě si myslím. Třeba první 3 měsíce to jako Valorant chcípne. A hlavně mi přijde, že za prvý... Myslím, že udělají i rebrand. Že už se tam bude jmenovat, jakoby... Bude to se Counter-Strike, ale už tam budou counter-teroristi a teroristi. A bude to třeba atakeři a defenderi, aby to bylo víc ad-friendly. A taky si myslím, že... Nevím, no. To možná jo, stedy. Možná jo, uvidím. Ale je to jako sick, je to i sick. Všechny ty změny jsou potom i nice. I když to lidi nemají rádi někteří, tak já si myslím, že to jsou dobrý změny a že to je dobrý pro CSko. A uvidíme, jak to dopadne, no. Ale fakt mě zajímají takový ty velký overhauly, jako matchmaking, anti-cheat, celkově jako overall ta optimalizace, jaká bude potom na releaseu a tak. A co všechno s tím budou dělat. To bude jako důležitý smysl, no. A to uvidíme, jak to půjde, no. No, jdeme zpátky na LokoChat. Shooting feels pretty pure so far. Just exactly. For the first version of the game, the shooting feels pretty solid. Something feels a little off. That shooting feels good. Oh no, dude. No way. Don't be shit.